Fajn, to stačí. Zdravíčko, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme třetí epizodu z hry Brawl Stars. Dáme si zase pár bitev, něco si otevřeme, něco si zkusíme. Jo, to bude asi všechno z tohohle úvodu, protože je fakt zbytečný to zdržovat. Já vždycky zdržím úvod, ale pak si vzpomenu... Ty vole, vždycky řeknu, že video nebudu zdržovat a jakmile to dořeknu, tak si vzpomenu, že jsem nezmínil vlastně skoro to nejdůležitější. Nakopni like, odběr, podívej se na můj Instagram a v popisku zakup. Tak ne. Dej po tohle video like, přihlaš odběr a podívej se na můj Instagram a nakupuj merch. Teď už je to opravdu všechno, teď už se skutečně můžeme vrhnout na dnešní video z Brawl Stars. Tak jo, četl jsem si zase nějaké vaše rady, nějaké vaše tipy na to, jak být lepším hráčem Brawl Stars. A dozvěděl jsem se, že Nita není zase tak úplně sniperka, ale že je to brawler jako každý jiný. Akorát se ho musím naučit používat, takže díky za radu. A taky jsem se dočetl, že v shopu je nějaká free čestka, já tomu říkám čestka. Prostě je tady free box a už to vidím. V minulém videu jsem to neotevřel a vlastně nikdy jsem to neotevřel. Že jsem si tyhle věci nevšiml. Takže tady máme v shopu free box. Neočekávám z toho nějaký úžasný bombičky, nějaký úžasný looty, ale jako jo, dostal jsem 7 powerpointů. Já jsem dostal 7 powerpointů na netu. To není úplně špatný a potom jsem dostal 25 powerpointů na Shelly, což znamená, že Shelly může jít na další level. Jasný, tenhle ta čestka je úplně o ničem, ale pro začátečníka jako já jsou tam úplně obrovský odměny, takže třeba pro vás by to bylo něco naprosto špatného, ale já jsem za tyhle věci rád a díky tomu si můžu upgradenout Shelly na level 3. Skin selected. Ta Shelly může mít víc skinů, dokonce to jsem třeba taky nevěděl, že brawleri mají víc skinů. Ale skiny jsou za gemy a to jsem ještě nepřišel jak úplně gemy získat, takže třeba někdy příště, zatím nehodlám skupovat nějaký oferky do téhle hry, jo. Uvidíme, jak se vůbec téhle série bude dařit, abych si tohle věci mohl dovolit. Tohle to byl teda shop a freebox, nic dalšího tady nejspíš vyzvednout nemůžu, co tak koukám. A jdeme si dát rovnou bitvu a vezmeme si Shelly a potom si vezmeme třeba Nitu, ale jelikož je Shelly teďka na třetím levelu, tak je na tom určitě mnohem líp než předtím a já se samozřejmě musím zkusit, jestli tady je nějaký rozdíl oproti dřívějšku. Tak jo, už postupuju s tím, že ještě jsem se v komentářích dočetl, že bych neměl úplně spolíhat na auto-aim, protože enemáci se můžou schovat křoví a pak ten auto-aim nefunguje. Teď jsem to třeba úplně posral, tu super abilitku. A mám tady týpka, který holduje naše 4 gemy a ten by se jako mohl schovat, že jo, taky. Nazdar. Ne, on ještě přežil tady ten. On si na mě počkal se super abilitkou, tak to bolí. A máme tady týpka. Kde je ten třetí? Ten Nazar plus, ten tam nikdy není. Já ho tam nikdy nevidím. Pak je tady ten jeden náš, ten jich má teďka 7. Bože, toho musíme zachránit. Běž se vyhýlovat někam a my tě ochráníme. Já mám jeden teďka, takže jsem taky dost důležitý článek v téhle hře. Teďka v téhle bitvě. Ten nabíjí super abilitku, tadyhle ten určitě. Já třeba vůbec nevím, dá se vůbec nějak vyhnout super abilitce, je tady vůbec nějaká možnost. Teď jsem sundal dva naraz, to je úžasný. Teď tady někdo házel vůbec něco, co nevím. A máme countdown, což znamená, že jeden náš týpek má 9, já mám ten jeden. Takže bychom ani jeden teďka neměli umřít, takže jdu trošku stranou a teďka už jenom přežít 8 vteřin, abychom vyhráli tuto bitvu. Tady ještě jeden mezi náma běhá, čus, ten jeden má 11, ještě vteřinu. Yes! První bitva vyhraná. Nemůžu říct, že jsem tahal nebo že jsem byl tahaný, to asi úplně neposoudím. Tak jako tak, ta výhra tam je. A já jsem se zase snažil. Víte co, vždycky je to tak, že někdo v té bitvě sbírá gemy a někdo zase chrání. Já jsem tentokrát byl ten, co chránil a bez mě by se samozřejmě tady ta bitva ani nepovedla. Dáme další meč rovnou. Myslím si, že nemusíme exitovat, nemusíme čekat. A jdeme na to. Vůbec vlastně nevím, jestli jsou nějaký ty hráči z minulý bitvy tady se mnou, ale mám pocit, že jeden z nich, ne-li oba, myslím si, že jeden s tady tím nickem už tam byl. A nevím, který z nich to byl. Možná, že to byl ten, co nám to jako vyhrál, co sbíral ty gemy. Tady gem, seberu. Můžu? Jo, ok. Mám ho. A konečně se ten tým dělí, protože každý z nás má nějaký gemy u sebe, to je taky docela v pohodě, že to nemá všechno jeden týpek, protože když se pak stane, že vlastně celý tým je závislý na jednom týpku, který nese gemy a ten týpek umře, tak to potom asi není úplně nejlepší následek. A já fakt ale musím znova na data, já prostě nesnáším moji Wi-Fi. Každopádně, teď jsem tady úplně vykylil totálně. No, tak teď jsem třeba úplně mrtvej, ale úplně totálně. Zrovna jsem tady machroval, jak jsem jim tady sundal tým a mám 3 gemy, o který úplně nechci přijít, ale můj tým mě podržel a myslím si, že jsem vyplácal super abilitku úplně zbytečně. Každopádně, mám 3 gemy, ještě jsem mohl sebrat 4, týpek sebral 8, to nevadí, já jsem hodně fajtil v téhle hře, to se jako musí uznat. A ještě bych si chtěl dát super abilitku, tady je, ty vole, týpek, když byl týpek úplně u mě, já jsem použil super abilitku, tak mám pocit, že to byl instakill. Mám pocit, že jsem mu tím sebral úplně všechno. Každopádně je to druhá výhra.
Já už teďka nebudu dávat další bitvu, ale vrátím se do menu a kouknu se, jestli tam třeba nemůžu něco otevřít, protože si myslím, že teď jsem dostal dost klíčů. A měl jsem pravdu, můžu otevřít Brawl Box a potom je tady ještě Big Box. Já zase nevím, co jsou ty Star Keys, ani jako jak to funguje to kolektování toho, ale je tady nejedna věc, kterou můžeme sebrat nebo otevřít. Takže začneme třeba tadyhle s tím. Tady vidím Collect New Mode Showdown. OK, nebudu muset hrát Gang Grab, ale mám novou možnost a to zkusit úplně jiný game mod a to je Showdown. Já vůbec nevím, jak Showdown funguje, ale doufám, že to někde dočtu. Je tady možnost dát practice, takže to nejspíš zkusím. A potom je tady ještě ten Brawl Box, ten teda taky rovnou otevřeme. A z něho mám 13 coinů, 8 powerpointů na Nitu, což znamená, že Nita může jít taky na trojku, jestli se nemýlím. Něco málo na Shelly, Shelly už je z půlky na 4. To je taky hodně fajn. Takže teď to ještě konfirmnu a Shelly je na levelu 2 nebo 3. Já jsem myslel, že už jsem jí upgradeoval, ona je teprve na levelu 2, tak to jsem se spletl, OK. Tak jo, takže Shelly je na levelu 2, teda Nita je na levelu 2, já už... Bože, Nita je na levelu 2, Shelly je na levelu 3 a já se jdu přepnout na ty data. Dáme si practice, zkusíme to se Shelly. A fakt mě zajímá, jasný, takže prostě musím tady ničit ty barely, z nich asi něco seberu, z nich seberu tady ten elixír, který mě nejspíš dělá silnějším, absolutně nevím v jakém smyslu mě dělá silnějším, ale už mám dva, teď jdu pryč. Tady hraju teda proti botům, takže to asi nebudu brát úplně vážně, ale už mám tři ty elixíry, nevím co ty elixíry mají, asi možná hápka se mi zvyšujou, že jo? Já mám pocit, jo, mám se zdržovat od těch poison mraků, protože poison mraky zabíjejí nejspíš všechny, teď ten auto aim, že jo, ten mi tady moc nepomohl. Nemám ověřený, je to fakt možný, já si fakt myslím, že to zvyšuje hápka, jakože maximální počet hápek, takže sbírám tady tyhle ty věci a je to teda všichni proti všem, je to možná last one standing, že jo? Teď si tady seberu, teď se málem chcípnul, já doufám, že se nějak rychle vyhýluju z tohohle, nevím, co mě tam tak hrozně zabíjelo, jestli to je to, co se tady válí na zemi, jestli je to nějaký jet nebo co, každopádně jsou tady dva poslední broleři, což znamená asi nějaký jakože boss fight nebo něco takového. Něco tam vyběhlo, je to ten showdown teda, týpek se utíká healovat a hází tady nějaký poizny, nevím, ale hitujou jak svině ty poizny, jakože minus 800. On si skočil do těch mraků a vlastně se zabil sám. Každopádně, tohle to byl nějaký training match, nazval bych to training matchem, takže jsem za to nedostal nic. Nedostal jsem pohárky, ale dostal jsem expy a dostal jsem nejspíš i nějaký klíče, takže... OK, fakt nestěžuju si. Každopádně zkusím dát reálnou battle. Uvidíme, jako, jak mi to půjde teprve reálně. Tady ten herní režim jsem doufám pochopil, doufám, že jsem ho pochopil dobře a už tady do mě někdo pálí, ale tohle už bude hráč, že jo? Jo, a nejeden hráč, takže seberu tohle a jdu dopryč. Teď se jdu rychle někam vyhýlovat. Sebral jsem to, co jsem chtěl. Týpek to do mě teďka strašně šije. Teď za rok. Proč útočit, když se můžeš schovávat a můžeš utíkat? Právě jsem přišel po pohárky kvůli tomu, že jsem prohrál. Tak, já vlastně nevím, je tady 10 brawlerů a myslím si, že je to udělaný tak, aby tady vždycky byl někdo, s kým se budete prát o ty lektvary. Pojď, seber to. Prosím, seber to, dobrý, ne, nesebral jsem. Tady nějaký hráč to mydlí, ale ten nejspíš vůbec neví, co dělá, protože mu to hrozně trvá. Takže já doufám, že ho dokážu vymydlit. Vymydlil jsem ho, zabil jsem ho, což znamená, že už zbývá jenom 9 brawlerů. Sebral jsem si nějaký ty jak se tomu říká. Prostě ty věci jsem sebral, mám teďka 3. Já jsem zase zapomněl, jak se tomu říká, tady ten týpek je nějaký dost dustej. Zkusíme na ně super abilitku. Jo, tam udala jak svině, ale já jsem mrtvej, protože do mě šli 2 na 1. A vlastně. Udělal jsem základní chybu a to tu, že jsem vlastně šel do sendviče, nechal jsem se zabít a pak tam byl takový ten třetí týpek, co přišel a dozabil nás vlastně oba. OK, příště, když takhle někoho uvidím, nechat je se poprat a až potom tam naběhnout jako největší svině, ideálně dozad a sebrat všechen loot a všechno, co oni držejí. Prostě nikdy se nedostat do sendviče, jo, to bude asi základ. Tady mám docela dobrý místo, jsem chtěl říct, no, nevím. Nikdy nedokážu posoudit, jak rychle můžu pálit tohle z toho, každopádně. Já jsem to zase prohrál, ty vole. Já nevím, jak se to hraje asi, nebo já nevím, já bych se hrozně rád vymluvil na to, že on má lepšího brawlera, ale já vůbec nevím ani za koho hraje. A obávám se, že teď spadnu z ranku, jestli je to vůbec možný. Já fakt musím běhat a musím tady najít někoho, kdo bude běhat s málo hápkama, abych ho dozabil nějak úplně nejvíc svinsky, protože jinak to asi nefunguje. Dobře, necháme ho, ať se zničí tadyhle, já si jdu sebrat tohle, možná, že když budu blíž, tak to půjde rychlejš dolů. Jo, a taky, že jde. Teďka už půjde do mě, tak jdem do něj taky. Klid, kámo, klid, ty vole, co to máš zase za brawlera, co to je? Nevím, co to hrál, každopádně mě dal asi na 3 hity, přestože jsem do něj střílel. Pomoc.
Pomoc, já si připadám jak v Royalku, když se začínalo a takhle jsem tam nadával na lidi v ranku, protože měli lepší karty a vyšší karty a byl jsem z toho strašně špatný, prakticky jsem v každém videu brečel, tak se teďka tady ta situace odehrává znovu o pár let později v Brawl Stars. Jen ať si to ničí, já jdu zabít. Oho, jo takhle. To bych to musel taky dokázat, že jo? Já to ani nesebral, chápete? Ne, on to sebere. Ty vole, já prostě asi jdu vyhýlovat, já jdu dopryč. Já nevím, jestli se tady dá hrát taky nějak strategicky. Teď si to vezmu. To bylo docela smart. Tady týpek tam úplně stojí. Já je třeba nechám, ať se poperou, pojď. Ne, teď už tady zase jde moc lidí. Já jdu prostě stranou. Ten týpek se nehejbe, chápete? Já ho zabiju teďka. Dozad, hezky. Yes. A teď se podívejte, co tu mám já, jo, pro sebe. No, týpka v zádech, který má 3. Já jdu pryč, protože ten je moc silný. Nazdar. Zbývá 5 brawlerů. A zase, to je jak zóna, ježišmarja, nevím proč mám chuť to přirovnávat k Fortniteu, ale prostě tak funguje. To je Nita a ona si spawnula toho vobra. Ty vole, proti tomu ani nemusím bojovat, ne? Tady ten game se mi nezdá úplně fair s mýma kartama. Fakt brečím, začínám už brečet, to je asi nejlepší chvíle tohle z toho video ukončit. Každopádně, zajímavá zkušenost, tady ten game se mi dost líbí. Mám chuť ještě otevřít ten Brawl Box, ale to si necháme až na příště. Aspoň se můžu těšit, co si tam pro mě hra nachystá do Brawl Boxu a co můžu otevřít dál. Schválně, jak ono to funguje vlastně s těma brawlerama, kdy můžu mít dalšího. To je na pohárky, OK. To je všechno na pohárky, to unlockování. A já mám momentálně kolik pohárků? 40? Nejspíš mám 40 pohárků. Jo, už to úplně vidím. Takže důležité je sbírat pohárky, abyste měli lepší a silnější brawlery, což já teďka momentálně nemám, když jsem tam na všechny naběhl se Shelly. Takže určitě lepší ještě to dohrávat, lepší practicovat pořádně, než se pustíte do reálního boje a do solo. A ještě lepší, než se pustit do toho showdownu. Takže pro mě teďka určitě úkol trénovat a hrát taky občas za kamerou, což teda moc krát nedělám, ale asi bych chtěl začít, tak to koukám. A tohle z dnešního videa všechno. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste to sledovali. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak tam nezapomeňte nasolit ten like a odběr. Můžete samozřejmě zakoupit můj merch, který najdete pod prvním linkem v popisku. A to se ukázalo fakt nejlepší spot. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus. Noste můj merch, je nejlepší.